Nechci do Itálie. Zůstaneme tady v Africe. Tady jsou větší možnosti. Začneme dělat do nákladní dopravy. Aspoň za pokus to stojí, žádný strachy. Za takový 3 měsíce budeme v balíku. Zlatý oči, teď v dopravě už děláme. Vydělali jste si $5, ale když odečtu ty 3 bedny banánů, co jste snědli včera, 20 kokosových ořechů a 2 pytle datlí, co jste spořádali ke snídani, dlužíte mi $1.25. Dáte mi to hned, nebo to mám napsat? Napsat. Teda, se starým dluhem je to dohromady přesně $425.55. Kdybych se rozkrájel, tak se toho zatraceného dluhu nezbavím. Zase si na tebe. Myslíš si, že na něj budeš dřít jako slon a celý rok? Musíme co nejdřív zvednout kotvy. Fakt. To je jasný. Hele, a taky visíme za hotel. To bychom museli dřít jako mamuti, kdybychom to měli všechno zaplatit. Proč zrovna jako mamuti? Jak nás teď uvidí, bude po nás chtít prachy. Neuvidíme. Počkej! Slyšíš, jsme máma probudí, jsme nahraný. Matouši, mně se s prázdným břichem špatně utíká. Nemohli bychom strhnout až po obědě? Prosím tě, a po jakým? Ale jo, máš pravdu, po jakým. Co je tohle? Co by to bylo? To je tvoje? Ne, mýho dědy. Hele, nech si ty fóry. Jaký fóry? Fakticky je po dědovi. Odkázal mi to. Ty pampulo, my jsme totálně švorc a ty tu máš zakopaný poklad. Jaký poklad? No přece tohle. Víš, co za to dostaneme ve frcu? No, čadu do frcu nedám.